Jak pandemie COVID-19 změnila chod školy v Kobylí? Jak zde zareagovali na nové opatření? Na tyto a další otázky odpovídal ředitel základní školy Vlastimil Janda. Ten nám mimo jiné prozradil také to, že zdejší pedagogický sbor je přizpůsobivý a že uměl na změny roku 2020 správně zareagovat. Jak pandemie celkově ovlivnila chod školy? Výrazně samozřejmě. Především prakticky zlikvidovala veškeré mimoškolní aktivity a ten život se soustředil jen a pouze na vlastní výuku, což taky není úplně dobře. A jak vzpomínáte na první zmínky o distanční výuce? Že to bylo rychlý, náhlý. Já bych to připodobnil k tomu, když někdo učí neplavce plavat tím, že ho hodí rovnou do hluboké vody. Na své kolegy má pouze slova chvály. Opravdu všichni bez rozdílu věku zareagovali velice dobře a přizpůsobili se, myslím si. Distanční výuka je poměrně náročná na vybavení. Vnímáte nějaký rozdíl mezi dobou před covidem a v době covidové, co se týče toho vybavení? Máte pravdu, tady pokud bychom výrazně nedoplnili a neobnovili výpočetní techniku, tak bychom to asi nezvládli. Tady je třeba říct, že se ministerstvo v tomto směru u nás docela postaralo. Využili jsme, myslím si, velice dobře prostředky, které nám poskytli. K tomu se ještě přidali šablony číslo 3, takže já si myslím, že z tohoto pohledu to dopadlo taky dobře. A museli jste řešit třeba nějaký problém s rodinou, která tady toto vlastní vybavení neměla? Řešili jsme, byli jsme připraveni, poskytli jsme každému zájemci notebook nebo tablet, tak aby se mohl zapojit do online výuky a vlastně dneska můžu říct, že žádné dítě nezůstalo mimo. Distanční výuka je ovšem náročná na disciplínu dítěte a učí ho také samostatnosti. Také si díky ní zvyšuje počítačovou gramotnost. Není vůbec pravda, že by děti v tomto směru byly nějak výrazně zběhlé. Oni umí ovládat mobil, psát SMSky nebo takhle, ale i tady měli svoje limity. A těch záporů je samozřejmě spousta. Třeba tím, že mají možnost se vyhýbat plnění úkolů, různě se vymlouvat, proč to zrovna nešlo a tak dále, což samozřejmě ve škole, pokud jsou, tak ty možnosti takové nemají. Ovlivní podle vás online výuka vůbec ta dnešní situace po dobu výuky do budoucna? Dá se z toho něco vzít? Ovlivní to stoprocentně. Ty děti zameškaly, skoro se dá říct, už jeden rok, takže bude se muset hodně dohánět, spousta učiva se bude muset vypustit a co se z toho dá vzít, možná smysluplnější zapojení výpočetní techniky do výuky. Je fakt, že žáci jsou teď vybaveni, tak třeba část domácích úkolů se bude moct potom provádět elektronicky. Kromě samotné výuky přišly děti o řadu mimoškolních aktivit a zájmových projektů. Ve školních lavicích se zatím nacházejí pouze žáci prvních a druhých tříd. Co jsem tak zaznamenal, tak vím, že byli rádi, že se zase konečně uvidí s kamarády, že se potkají, těšili se na paní učitelky, těšili se do školy, potom ještě chodí do družiny, kde si taky spolu můžou pohrát, takže já si myslím, že obecně se dá říct, že se těšili. A jak řešíte absenci sportu a tělesné výuky? No, jediným možným způsobem s dětma chodíme na vycházky. Jak informujete děti a jejich rodiče o neustálých změnách? Všecko důležité najdou na školním webu, případně na Facebooku školy. Současná situace sebou nese spoustu omezení. Co mi covidová doba vzala, určitě třeba častější návštěvy rodiny. Přece jenom ten život je omezenější, co nám covidová doba vzdala. Tady zase můžu říct obecně, třeba nám všem kolegům výrazně se zvýšila právě ta počítačová gramotnost, využívání techniky. A
možná, že si lidi začnou i víc vážit svého zdraví